this hurts, I won't lie. It doesn't matter how hard I try. Words don't mean a thing, and I know that I won't be satisfied. So why? A jsme tady. Vítejte v minulosti 6. listopadu 2005. Ježiši Kriste, ja som vždycky tvrdila, že rok 2005 bol ako 100 rokov za opicami. Cože? To ne. Něco se muselo splést. Tohle přece není 2005. Pane Bože, to už vtedy boli hipstery. To nejsou hipstery, ale neandrtálci. A v tom je rozdíl? Jen v tom, že místo tabletů mají Kie. Jeden z nich nás beží pozdravit. Oh shit, musíme rychle zmizet. Prečo? Vyzerajú celkom sexy. Stáhnou nás z kůže. Je vidno, že ešte nikdy nevideli peknú ženu. Padáme.